Září začalo nevlídně. Byla zima a pršelo. Ale ani déšť nestál v cestě adamovským rybářům, kteří se sešli u řeky Svitavy na 6. ročníku memoriálu Lubomíra Dáni, aby zavzpomínali na všechny kamarády, které spojovala voda a rybaření. To řeky jsme nasadili samozřejmě se závodama 3 metráky kapru, jako každý rok, plus 1 metrák, který máme od sponzora, pana Formánka, to bych mu chtěl moc poděkovat. Setkali jsme se tady jako každoročně na memoriálu Lubomíra Dáni, jako vzpomínku na jednoho z velkých rybářů v Adamově. Naposledy vytáhl pěknou štiku kolem metru. Vzpomínka je tady do dneška. Ryby brali i v den rybářských závodů a přestože se lovilo na pstruhových vodách, nebylo překvapením, že nejčastějším úlovkem byl kapr. Snad všichni z necelé 20 zúčastněných byli úspěšní a nechytli u vody jen rýmu. 17 rybářů se zúčastnilo, za to bych jim taky chtěl poděkovat, docela hrdinský výkon v tomhle počasí tady vydržet a myslím, že byli odměněni bohatým úlovkem. Nejlépe ze všech si vedl raušer Stanislav, kterému se podařilo ulovit i kapra s nejdelší naměřenou mírou závodu, která ukázala celých 58 cm. Na druhém místě skončil Ambrož Josef a třetí se umístil Uncajtik Zdeněk. Nechybělo tradiční útočiště v podobě polní kuchyně, ze které se linula vůně široko daleko. Odměna tak nečekala jen v podobě pohárů, ale i v podobě dobrého guláše, skvěle vychlazeného piva i něčeho na zahřátí. Byl čas posedět, neformálně popovídat, ale i probrat aktuální situaci u vody, kterou ovlivnilo nejen suché léto. Samozřejmě jsme pstruhový revír, nicméně musím smutně konstatovat, že pstruh obecných ubývá a stává se nám z toho parmový pásmo, protože ty parmy můžeme tady potkat ve větším množství a jsou tady opravdu velký parmy, jsou tady trofejní kusy. Rybaření se těší stále vzrůstající oblibě nejen u dospělých, ale i u dětí. Být venku spolu je super a rybaření je dobrým důvodem. Co se týče vysazování ryb, tak co se týče kapru, tak vysazujeme 3x do roka, samozřejmě na zahájenou. Pak dáváme dětem na rybářské závody a potom na závody tady dospělých. Ale není to o tom, že by se tu vysazovalo schválně kvůli závodům. Vysazujeme i tak, kdyby závody nebyly. Pstruhy vysazujeme 4x až 5x do roka. Jo. Vlastně minulý týden jsme vysazovali, příští týden vysazovat opět. Bych poděkovat všem zúčastněným na dnešních závodech a pozdravím Petru Zdar, chci mu popřát hodně úlovku v budoucnosti. A pokud se bojíte, že nebudete úspěšní, úlovek je zaručen, pokud zavítáte na některý z tradičních výlovů, které v podzimních měsících proběhnou na řadě míst naší země.